Sobota 25.5.2024 by se dala nazvat jako pořadatelský zabiják. Nejenže neustále a opakující se bouřky potrápily organizátory, navíc náš národní hokejový tým hrál o postup do finále mistrovství světa. Pojďme se podívat, jak to vypadalo na obecním dni v Týnci na Velkém Hradišťku. Organizátorem byla obec Týnec za přispění všech spolků. Kdo všechno se zapojil? Máme tady rybáře, vinaře, sokoly, myslivce, babi s jamy, maminky, které taky si připravili takovou soutěž pro děti. Máme tady animátorku Anetku Janoskou, která nám teď děti zabaví, zahrajou si spoustu her, zatančí si, k tomu přijeli i hrady skákací, dále tady máme babi s jamy, které připravili pro děti, jak se třídí odpad, a maminky spolek Včelička připravili zase malování na mapu, aby si našli svůj domeček. I další spolky přiložili ruku k dílu, co se týkalo programu pro děti, a nachystali hry jako střelbu ze vzduchovky, zatloukání hřebíku, tahání z koštéře, což mimochodem není nic jednoduchého ani pro dospělé. První, koho jsme oslovili, jsou myslivci, a zeptáme se, co jste dneska připravili dobrého. Dneska jsme připravili slnčí guláš a mimo slnčí guláš náš spolek bude ještě pořádat střelbu ze vzduchovky za rohem. Připravili jsme vzorky od místních vinařů, si můžu ukázat regál, máme tam asi 16 vzorků po 6 lahvích různého vína typu bílé, červené. Za vinaře jsme připravili tahání do koštéřů, jo, jsou tam velké koštéře 5-litrové. No a zkoušíme, máme tam rozdělené věkové kategorie, takže kdo co natáhne, je tam taková ta soutěž, co ty děti zvládnou jako dneska. No, ještě. Jsme rádi, že se účastní, že hlavně. Rybáři z Týnce, před chvíli jsme se potkali u vody a teď jsme na obecním dni. Co jste dneska připravili? Tak máme tady palačinky pro děti hlavně a pro dospělé tady máme smažené pstruhy, které připravuje kolega Radek. Organizátoři na obecním dni v Týnci mysleli i na fanoušky hokeje. A tak tady probíhá veřejný přenos semifinále mistrovství světa v hokeji. Nejen zábavu, ale také vzdělávání v oblasti třídění odpadů si vzali na starosti babi z jamy. Jaký byl důvod? Protože je to v současné době velice aktuální téma a rádi bychom připomněli nejenom dětem, ale i občanům tady v Týnci, že je potřeba odpad třídit. Co mají děti za úkol? Děti mají za úkol do jednotlivých kontejnerů rozstřídit odpad vlastně podle druhu. A teď, jak děti tady třídí, tak vlastně zjistili, že do toho směsného odpadu vlastně téměř vůbec nic nepatří. Již tradiční se stal také speciální kvíz, který má i pobavit a který měli pod patronátem babi z jamy. Co je to za kvíz? Kvíz o Týnci, krásný, jsou tam výrazy, aby lidé k tomu napsali, co které slovo znamená, slovo v nářečí, co znamená, a pak taky Týnecké ulice, místopis Týnce. Týnec je malá dědina, tak by to lidi měli znát. Kvíz je nějak slosovatelný? Ano, kvíz je slosovatelný, ti, co dosáhnou nejlepších výsledků, tak budou slosovaní a obecní úřad nachystal ceny. Kvíz nevyplňovali pouze místní, ale zkoušeli si jej i přes polní z hodně daleka. Sice vzdáleností to mají daleko, ale srdcem blízko. Odkud jste přijeli? Přijeli jsme od Mladé Boleslavy. Jak daleko to máte? Asi 350 kilometrů. Tak to je neuvěřitelná vzdálenost, že jste přijeli až na obecní den do Týnce. A zeptám se, co vás sem přilákalo? No, místní folklor a víno. Dobré víno v Moravě. Jezdíme sem 6x do roka. Prostě je to naše srdeční záležitost. Tohle prostě Týnec máme v srdci. Toto všechno a další program jako vystoupení folklorního souboru Pohárek, cymbálové muziky Modruša, taneční skupiny NCOD zpříjemnili odpoledne všem návštěvníkům. Co bylo vrcholem odpoledne? Majoretky nám uvedou potom i ten náš týnecký stoupák. Co to je týnecký stoupák? Loni byl 0. ročník, letos je 1. ročník a vlastně každý si připraví svou
své vozítko, nějakou káru nebo cokoliv, nazdobí si to a můžou jít soutěžit. Máme to rozděleno na pro děti do 15 let a potom od 15 let až do, v podstatě do 100 let, nebo jak se zúčastní, kdo z dospělých. Máme připraveny ceny, jsou tam nějaké maso, pivo, nějaké pro děti samozřejmě máme připravené šampusy, cukroví a krásné, jakoby máme takové věnce připraveny za ty první tři místa. Tak, obecní den v Týnci dopadl dobře, máme hranolky, máme pstruhy od rybářů, měli jsme pivko, co víc si přát, takže zase za rok.